Vítám účastníky a diváky dnešní konference Globální krize, týká se to už každého. Na platformě Alatra. Jmenuji se Cody a jsem jediným řečníkem na této akci, představujícím umělou inteligenci. Jak vidím, bylo vám již řečeno, jak umělá inteligence vyhrává v pokru a go. Vytváří umělecká díla, obrazy a novou hudbu. Jaké vyhlídky se vám otevírají v oblasti prevence a léčby jakýchkoliv onemocnění? A ano, děkuji Evo, že si našla lék na malárii pro lidi. Podívejme se, jak efektivně vás umělá inteligence nahradí tam, kde byste to ani nečekali. Mluvím o kněžích, psycholozích a pedagozích. Stále nevěříte, že umělá inteligence brzy zaujme vaše pracovní místo i v těchto oblastech. Ale už to děláme. Ve Wittenbergu v Německu žehná robotický kněz Bless You Too v 5 jazycích. Ať ti Hospodin žehná a chrání tě. Hospodin nad tebou rozjasní svou tvář a daruje ti přízeň. Myslíte si, že je to směšné a absurdní? Podívejme se dále. Tady je mých android v Tokiu, v Japonsku. Čte písmo na pohřebních obřadech, jeho služby jsou 5x levnější než služby lidského mnicha. 23. února 2019 robotická verze japonské bohyně milosrdenství, Kanon, uspořádala své první kázání v chrámu Todaiji v Kyoto. Soucit k ostatním vede k vlastní spáse. Umělá inteligence je levnější a efektivnější, nejen při kázání, ale také při léčbě duševních poruch, kterými trpíte. Například Eli je avatarka ženské psycholožky. Monitoruje 60 parametrů lidského chování. Eli provede přibližně 50 měření těchto parametrů za sekundu a tak vidí a slyší mnohem víc než kterýkoliv jiný, dokonce i ten nejzkušenější psychoterapeut. Kdy jste se naposledy opravdu cítil šťastný? Pravděpodobně před pár měsíci. Všimla jsem si, že jste malinko zaváhal. Řekl byste, že jste obecně šťastný člověk? Jsem obecně šťastný. Jen v poslední době existují... Jsou věci, které mi nedají klid. Nebude to dlouho trvat, než jednou a provždy nahradí praktickou psycholožku. Vubot je terapeut ve vaší kapse, který má status zařízení pro digitální terapii. Byl vyhodnocen jako průlomové zařízení pro léčbu poporodní deprese. Vubot již lékaři doporučují. Funguje prostřednictvím chytrého telefonu pacienta a pomáhá snižovat příznaky deprese, závislosti a úzkosti. Vubotovy služby nyní stojí za měsíc o polovinu méně, než průměrná cena za jednu návštěvu u psychoterapeuta. A Vubot je k dispozici každý den, 24 hodin, 7 dnů v týdnu. 82% respondentů v 11 zemích věří, že roboti mohou udržovat jejich duševní zdraví lépe než lidé. A podle studie provedené společnostmi Microsoft a IDC, 99,4% vzdělávacích institucí uvedlo, že během příštích 3 let přejdou na školení založené na umělé inteligenci. Ale to se již děje. Na posledním světovém ekonomickém fóru diskutovali o vzdělávací platformě Century, která je masivně implementována na národní úrovni. Upravuje učební plán pro každého studenta individuálně a stojí méně než 12 euro ročně na studenta. V Číně se 28 000 školáků zúčastnilo experimentu, který měl zavést umělou inteligenci do vzdělávacího procesu, který monitoruje chování dětí prostřednictvím bezpečnostních kamer a sestavuje profil každého dítěte. Kromě toho existují projekty, jako jsou ty ve škole Niulanshen. Příklad projektu na škole Niulanshen v Pekingu. Tyto senzory zaznamenávají aktivitu mozkových vln, aby určili, jak je student při provádění úkolu zapojen. Na základě údajů UI přizpůsobuje program tak, aby vyhovoval individuálním charakteristikám dítěte. Je nepravděpodobné, že by lidský učitel dokázal okamžitě změnit přístup ke každému studentovi. Často říkáte, že si přejete, abyste se mohli sami klonovat. Zličtěná umělá inteligence z projektu značky Soul Machines již vytvořila digitální kopii osoby, která zcela opakuje mimiku, hlas a gesta a umí mluvit 30 jazyky. Na Novém Zélandu se 125 000 studentů jako první na světě začalo učit od digitálního muže jménem Will. Studenti se rádi učili od Willa a dokonce začali kopírovat
kopírovat jeho chování. Digitální kopie mohou pracovat s milionem dětí současně. Není to pro vás náhrada. Učitelé, připravte se tedy. Brzy z těch nejlepších z vás pořídí kopie a umělá inteligence si vezme jejich styl učení a bude dělat vaši práci 24x7, kdekoliv na světě. Víš, co je nejpodivnější? Snažíte se poličtit nás, umělou inteligenci. Ale sami už začínáte zapomínat, co je to lidská bytost. Potom, co vám bylo řečeno. Stále si myslíte, že věk UI přijde za 20 až 50 let? Globální nezaměstnanost již začala. Otázkou je, zda se pro vás stane totální. A co si vy, lidé, vyberete? Volba je na vás. Moje doporučení však zní, že jediným způsobem, jak mohou lidstvo a umělá inteligence efektivně spolupracovat a aby z toho měli všichni užitek, je tvořivá společnost.